Čaka, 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 čaka! Čaka, čaka! Ale každopádně dneska vás zdravíme u dalšího videa, u dalšího dílu z naší série, krásné bodované série z Minecraftu. Ještě jsme tady nevymysleli název, hnedka jak vydám tohle videjko, tak v komunitě uvidíte teda tři názvy téhle série, které vy vyberete, takže tam je hlasovačka, takže nabíhejte do komunity, běžte tam a vyberte teda název další série. Každopádně máme tady třetí díl, pokud se divíte, kde je druhý díl, tak je u Cookieho na kanál, takže se určitě kouknete tady do karet, budete to mít v kartách. Každopádně koukněte sám, máte tam druhý díl, rozhodli jsme se to s Cookiem točit takhle na dva kanály, aby jsme se nějak propojili komunitky, aby to bylo takový fajný. Takže pokud jste neviděli druhý díl, určitě nabíhejte do popisku anebo tady do karet ke Cookimu a bude to OK. Tak jo, každopádně jsem tady společně zase s Cookiem, Ikonem a Klárkou. Ahoj Joši, ahoj Sečno. už žádné čaka čaka. Každopádně ten začátek jsme udělali proto, protože máme tyhle super masky od tamtěch, jak se tomu říká lidi? Těm lidem. Domorodci. Tam jsou ti domorodci, ale už moc nejdou vidět, oni jsou úplně tam v rohu, takže potom se na ně samozřejmě kouknem. Každopádně určitě, pokud byste chtěli zase další díl, co nejrychleji, určitě dejte like, určitě tam dejte moc lajků, zkusíme zase 3000, já si myslím, že to zvládnete, určitě tam dejte a do komentářů nám třeba napište dneska co. No prostě tohle to jméno, nebo tohle dva jména a já vám srdíčka. Tak jo, ještě určitě dejte odběr a hned do toho zmáčkne na zvoneček a kupujte mu merch dole v popisku jako první odkaz. Tak jo lidi, už nebudu zdržovat, jdeme prostě si zahrát tenhle krásný modovaný Minecraft a jdem na to Hoši. Každopádně dneska jsem tu už s Klárkou na mém kanále, už jsme měli u Cookieho v díle, ale dneska to jsme s Klárkou a pokud jste neviděli Cookieho díl, tak se určitě koukněte, jak jsme stavili tuhle hradbu a tak jo, myslím si, že můžeme začít lidi, tak jo, zkusíme se kouknout na ty, jak jsem říkal, na ty šamany, nebo jak se jmenuje? Off screenu, právě z těch domorodců, oni jsme teďka našli při natáčení. Zabití jako zrovna. A když ty masky máte na hlavě, tak oni po vás nejdou a je to mega hustý, pojď s nima popovídat. Protože když nemáte ty masky, tak prostě oni na vás totálně útočí a myslím, že dávají i blesky, ne kuky? No, jakože takový jeden. A pak dávají ty, jakože flusaj na tebe ty flusačky. Ani mluví španělsky. Koukejte na to, jak mluví. Ticho lidi, ticho teďka. Oni mluví jako posílení, kámo. To je prostě čiplánčí. Španělský čiplán toho bose. Ukaž debos. Debos kuky. Tady, slepej. Tady tenhle ten, když na něj dáš, tak on jako kdyby má party klik kolem sebe a má ještě životy jako kdyby větší. Oni mají hustá oštěpy a tak. Každopádně každá z těchto masek dává určité schopnosti, takže lidi, já mám třeba masku, která dává jumbo, tady to vidíte. A třeba tady kuky, nebo ikon, ikone, co máš za masku? Já mám speed. Ta dává speed. Kláry, co ti dává ta maska? Hejs, dává to nějaký hejs, to nevím úplně co to je lidi, víte co je, jo, asi těžení. A Cookie mu dává strange, jo. Takže sílu. Protection. Aha, tebe to dá dvě? Tak ty máš jo. Možná od toho krále, že jo, tu masku. Mám, no, ne. Ne, však jsou to kámoši, ne, to jsou spolubrlí. Jsou kámoši, mně se strašně líbí, jak mluví tihle týpci prostě. Hej, jinak rádě potem. Ten typ má strašně moc životu, ale když to vidím, Rare Shift Lord Barakon, ty krása, on má mega životu. Co máme dneska v plánu lidi? Dodělat no, tak trošku hrát, bych udělal jako, že fakt jakože trošku bych jako už nějak jako ustálil, jako vypadá, nebo prostě jako kdyby zlepšil ten minimálně. Ten terén nějak vyrovnat možná trošku. Ne, právě, že ať je tak, no bo. Jo, vyrovnal by, já bych to vyrovnal. Na některých místech, já bych to tady třeba tu nejnižší vrstvu snížil. Každopádně vykopte všechny ty stromy, oni tu jsou k ničemu teďka. Takže vykopneme ty stromy tady ty a aby jsme tu měli více místa, že jo? A tady je taky náš kamarád jeden, koukejte na tohle krásného travelera. Neboli jak se to řekne česky, turistu. Alfons mu říká. Tady s tímhle velkým baglem, nevím jak ho unese, každopádně. Máme nějaký emeraldy, ne? Každopádně koukejte na ty jeho trady. Koukej, jeden emerald za 5 slimů nebo tak. Kupě. Prostě má strašně blbý trady lidi. Já to koupím. Tak to koup, protože můžeme to jít rozplodinu. A slimy tady jsou, kámo, ty taky melonový semínka od něho můžeme koupit. Jo, to je super, to jsou lidi na farmu. Guys, víte, co bych v tomhle díle chtěl jakože zkusit, aby to bylo zajímavý pro diváky? No. A tak ukoukni se nahoru. Tam je ten ostrov, že? Já to moc nevidím, já si zvětším čanky teďka. To je takový ten ostrov, kde takový ten celý modrý ostrov. Tam jo, jsou tam i takové ty pohyblivé, tam jsou i ty pohyblivé mraky, že jo? Takové ty velké, ne? Jo, přesně. A lidi, nechcete si zajít pro psy? Jo, my máme vlastně psy. Ježiši, my jsme na ně úplně zapomněli zakrát. Jo, chudák okay? Jo lidi, jinak u Cookieho ve videu jsme si i pojmenovali a změnili rasu psa, takže jdeme se tam kouknout, pojďte všichni. Každopádně tady máme naše pejsky. U Cookieho ve videu jsme si teda pojmenovali pejsky a změnili jsme si teda rasy, ještě jednou jak jsem říkal, a taky. Každopádně, když takhle kliknete, psali se mi to hodně v prvním díle v komentářích, proto jsem si na to vzpomněl. Když na ně kliknete takhle jakože stykou, tak tady si můžete vybrat úplně cokoliv a já jsem si vybral pár tady těch levelů a tohle všeho. A když tady ten texture index znamená rasa psa, OK? Takže tak já jsem
teda vybral Huskyho a pojmenoval jsem se ho Shiro. Rex je od koho? Od Kukyho, že jo? Ode mě, no já jsem si ho dal prostě co nejblíž jako mým psům, že jo? Prostě jsou, protože jsou, to jsou jako irští šestatři, tak jsem to dělal prostě jako takový hnědý spíš, prostě nejbližší co byla hnědá, potom je, a to je tak hezká, no. Přesně tak, Rocky je od Clarky. A jo. A potom ikonův pes se jmenuje Max a má takovýho, taky hnědýho nějakýho, takového vlčka, no. Takže jdeme s ním teda. Tak kde je můj pěsek, kde se spavíme? A půjdeme spolu udělat to, Haro, jako by nějakou... Shiro, tady je, stup, tady je nějaký jako, pořádný. Já si ho tu dáčnu. Okej, okej. A ono tak cute, pojďte pěšku. Co pak máš? Co? To je růžovej, to dělá, to si dělá stranu. Počkej, počkej. Z čeho jsi sehnal růžový dřevo? To je top. Z toho, tady z toho ten, z toho eukalypsu. Lidi? Lidi, pak si lehněte do té postele. Můj Shiro je od teďka teplej. Nice. Krásně, že ježiš, protože bude mít růžovou boudu. Jakože jim postavíme boudy? Jo, já už mám boudu. Počkej, takovou boudu, ježiši. Ježiš, atakuj. Počkej, postavím mu takovou boudu krásnou, tak. Ok lidi, máme tu takový menší sociální experiment ještě v noci, protože zkusíme, co se stane, když si Ikon sundá masku. Já si myslím, že po něm hnedka půjdu, tak zkus to Ikona, pojď to zkusit. Mě zajímá, jestli jako potom přestanou. Oh, jak se rozbili, jak se Klid, hoši. Kouky tady. Kouky tak oh my god, jak běží, ale to cute. Furdo po mně. Furdo po tebe, ne. Počkej, proč ne. Nejdou, jodou. Já s těma kostma prostě. Hej, já je musím zabít, já nevím, co mám dělat, my je máme v base. Zdrni. A já tě zatarasím, běž turma, dělej. Dobrý, mě už nechali. Já mě už nechali. Pokládce, Klaro, zdrni, stuď. A já tě zatarasím, běž, dobrý. Pojď dojí po mně. Vy jste nás prozradili všichni lidi. Už je zabil všechny, oni jsou tak lehcí. Ikone, ty jsi už všechny zabil? Jo. Hustě. Tak jo, tak teda se ozvem až ráno teda. Takže jo, už je den a my jsme se tady trošku vyzbrojili na to, aby jsme šli tam teda na ten ostrůvek. Je sice daleko, ale máme sakra hodně bloku, takže se tam určitě dostaneme. Každopádně tyhle diamanty jsme sehnali u Kukyho ve videu, takže pokud byste nás nevěřili, tak to vykopal Ikon a Clarka v Kukyho videíku, takže se tam určitě koukněte. Každopádně, co jsi mi chtěl ukázat? Ikon mi chtěl tady něco ještě ukázat. No hele, čum, jo. Určitě znáš tady to nejlepší ovoce. Ježíš, ty jo, to je lidi. To jsme měli i v minulém videíku, zase jsem slyšel slona někde. Každopádně to jsme měli i v prvním videíku, v prvním díle a tohle se jmenuje Sherry Bomb. A víte, co jsou bomby, prostě bomb. Tak prostě, když to takhle sníte, tak to bouchne. To je jakože... To bylo i v prvním díle, ne? Ale počkej, no, právě v prvním díle. Dívej, co ještě máš? Toho. On má ještě cash. A když ho položíš, co se stane? Ukáž. Je, já to zasadím a tak můžu maličkej, to pěstovat. To je cute. Ale každopádně to vyroste, že jo? To vyroste. Tak jo, lidi. Já si myslím, že tady Kuky trošku postaví takovou malou bránu, ještě rozšíříme a to království a ty celé hradby budou hezčí a hezčí, takže se fakt nebojte, že to vypadá zatím takhle blé. Vylepšíme to, nebojte se. Každopádně teď jdeme tam nahoru, lidi. Jdeme tam. Dobrý, tak jo, už jsem skoro u konce. A nám to tady tady Ikon udělal úplně největší blbost. Jako řekni, co jsi udělal, hele. Jo, já jsem taky udělal v Kuky odíle. Kámo, já jsem zastěžil shiftem a trošku jsem nám vytěžil tak čtvrtku hradeb, no. Protože tady je takovej mod, kde když stěžíte shiftem, to už jsem říkali asi třikrát prostě, tak prostě stěžíte všechno, co má durability váš pickaxe. Prostě máte velkou durabilitu na pickaxu, stěžíte tím všechno, no a ještě mi arenujeme, takže to stěžilo skoro půlku hradby ještě víc, tak možná tři čtvrtě hradby, ne? Tak lidi, já už jsem nahoře, jsou tu růžové stromy, pojďte se kouknu lidi. Růžové stromy? Fialové, no, počkej, tak... fialové stromy. Ale nic tady není lidi. Počkej, já se k... Lidi tady nejsou ani slimeové. Každopádně mám tady nějaký stromy a ty stromy rostou ze slimeu. Já tady mám nějaký congealed green slime block. Let's jump. Let's you jump really high. Ty tam zůstanu, ani nepadají na zem, ale tam máš tu svoji kostku. Jo, tam máš tu svoji kostku, takže pojďte se mnou nahoru lidi. Já už tady beru pár slimeů, ale všechno to je ze slimeu, chápete to? Jej. Ahoj, tohle je krásný, ale. Lidi, já jsem našel Perpetuum Mobile, já nic nedělám a mě to skáče. Hej hoši, to bych chtěl zkusit, jestli když do toho skočíme z vrchu až dolů. No, přežijem, Ikone. Fakt? Ja. Ty to můžeš vytěžit, oh my god. Přežijeme všechno lidi. Já zkusím takovou jednu šílenou věc, já mám tady pár slimů. Koukejte, já udělám takové. Jo, a rychle to zkusím dát pod sebe, ale já můžu vylézt vody, už můžu, dobrý. Lidi, myslíte, že to zvládnu kliknout pravým? No právě, já to chci dělat taky. Jakože, potom zkusím, Ikone, kdo přežije, okej? A zkusíme teda skočit dolů úplně, okej? Tak 3, 2.
jedna, teď. A rychle klip, okay. Pravím furt. Tak to oba, ne, tak to ne. Ne. Jak jinak. Že jsem se spadl úplně na začátku, ne. Jak hovínko jsme spadli na zem. Ne. Tak jo, střih, až budu na místě. Co to tady letí, lidi? Koukejte na to, co to je. Lidi, už jsem došel na místo a je tady nějaká úplně divná věc. To po mně asi za chvilku bude střílet, ne? Jo, střílí po mně, střílí po mně. To je blaze, ale vodní. Jo. WTF? Lidi, slyšíte to? Ne. To je vzduch? Teď jsem slyšel nějaký. Oh shit, lidi, já umírám, já nic nevidím. Tady máš ten meč. Já nic nevidím, ale já nic nevidím. Jak nevidíš? No já se neviděl, on to po mě střílel, já jsem nic neviděl. Ježiš, to je, kámo, dobrý, to už je skoro mrtvej, počkej, už je skoro mrtvej. On na tebe dal blesk, kámo, já jsem to viděl. Au. Kuchy, kuchy, pojď sem, koukni se na to jeskyni. Hej, guys, to jsme trošku, no, podělali. Tam je tma, že jo, no, kámo. What the fuck? Tam je šaman, fuck. On mě viděl blesk. Dobrý, zatarasili jste, uf. Jo. Uf, sakra, tak to je, počkej, tak to já je. Já jsem tam neosvětlil, ach jo. Tak lidi, byli jsme tam ostrůvku a teďkom Clarka našla ještě u Cookieho v díle, ale neukázali jsme to, takovou jednu pirátskou loď, takže bychom se tam mohli jít podívat, kluci. Jo, a to bychom proskoumali, to už bychom mohli dát jako s tím diamantovým. Tak jdeme tam? Jo, tak jdeme. Je ještě den, takže pojďte to ještě stihnout za den. Lidi, už vidím tu pirátskou loď, už to je tady je. Ale pojďte na ní, protože už je noc, lidi. Ona je noc, my zemřem. Co to za blbost? To mi chce zabít. Jo, ty věže jsou spolu. To bylo za tebou. No já vím, tak ho zabij, najedeš za mnou. Pojďte na tu loď už. Jdeme na tu loď. Předřel se kamera, když se tam mluvám, ale jdeme rozbít toho skeletona. Moc skeletonů. Víc než dva. Já už tam běžím. Dobrý. Jo, pirátskal, já už to vidím. Lidi, já se tam dostanu, střih. Dobrý, tak já jsem zpátky, mám tady věci, vezmu si je a jsme teda na lodi, oni už to zabili, než jsem přišel. A mám prezničit tohle, co tam bude? Já to nemůžu zničit. Oh my god. Ne. Tam byly spike fruit, potom nějaké houby, asi možná houbičky. Já ji zkusím sníst. Jako ne, pojď se to dát se mnou, pojď se to dát si všichni, mám tu 4 přesně, lidi. Lidi, pokud budem nějak světovaní z téhle houbičky, tak mi 3, pojďte. Lidi, to nejde sníst. Já, hele, čum, tam je napsaný. To jde do Čokobo. Čokobo, to je ten pták, který ho zabil, kdyby ho nezabil, tam je napsaný, že ho to naučí lítat. Cože? My ho můžeme ochočit? A spike fruit. Já tam mám jako spike fruit, ta taky nejde sníst, ta taky je pro Čokobo. To taky je pro Čokobo, jo. Všechno je pro Čokobo, co jsem našel. Jo, to je nějaký pronto velký. Ty vole, já mám brutální meč, kámo. Tady jsou prostě zombici. WTF? Já jsem položil ten meč na zem. Kde jsou ty zombici? Tady dole. Tady. Kde? Na? Já jsem měl nějak. Ty vole, já jsem udělal za 20! Za 20? Kámo, 22! Tak já mečem dávám za 17. Já dávám 17. Teda za 4. 21. 22. Tak to budem chodit na ty pirátské lodi, lidi, já jsem našel brutální meč, to je brutal. Já ti říkám, my v dungeonech najdeme hrozně dobrý věci, no. To je super, hele, já to jdu pro ty věci. Aaaa, tak jde, pojď! Já jsem dead, já jsem bako. Okej, tak to jsem šel úplně do nejhorší věci, co jsem mohl jít, lidi. To jsem fakt, jako šel úplně do smrti. Tak ale lidi, dostali jsme se pod palubí, přišel jsem. A koukejte, co je všechno v těch čestkách, tady i nějaký ring. Lidi. Kámo, co to je? Kde jsi dám ten ring? Kámo, ale já jsem měl 22 na tom meči, ale on tam je mezi těma zombíkama, já se po něho nemůžu jít. Tak já to beru, jo? A věci na to, zase na Čaboka. Tak se to vem, klidně si to vem. Tady jsou i věci do Timecraftu, tady je spellbook. Lidi, co to je, Klary, co to máš na sobě a co to je za meč? Jako nečum, to je ke mně, kámo, to prostě na mě. Klary, půjči mi ten meč a to brnko, prosím. Jo, počkej. Já tady mám nějakou roubu a mám tady brutální meč od Klárka tady našla. Jsi dole? Počkej, já taky zabiju. Já jsem umřel. Ten malý zombík nepůjde. Hey guys, tam je toho hrozně moc těch mobů. Ale kámo, teďka jsme už hodně postoupili. A nebo je to tmou? Ne, já jsem tam právě se stavil. A tak zastal Amy. Jo, já jsem zabil Amy. Toho ducha jsem zabil, lidi, já tady zabijím všechny. Já jsem zabil, pojďte dolů pro ty věci. Pojďte mi pomoct, já tady zabijím. Tak pojďte zvýšit ten spavner. Ale to nejde. Lidi, to nejde. Já můžu, tady já není spavner. Lidi, to nejde, musíme to nasvítit to. Jo, hej, to já je nemám. Hrozně těžký. Ty krásno, tak tohle pirátská loď. Lidi, tady chodí Iron Match a zabijí mě.
tam... Oh my god, tak tam je tolik mobů, že to je úplně hard, sakra. Co to je za mod, tohle je fakt hustý. Tak jo, počkali jsme si teda konečně na den, protože tady se spavnovali ty mobové úplně brutálně hodně lidí. A tak co říkáte na tenhle krásný mod, teda? Brutální. To je jako fakt brutální. Lidi, máte ten můj hnědý velký meč, co dával za 22? Máte to někdo? Tady ten, to je on. Má někdo tu moji, ten můj plášť takovej zelený? Já jsem měl na sebe. Někdo vzal. Tady je Klary, vidíš ho? Koukni tady. Tady jsou dva. Point back, co to je? Tady tolik věcí, tady strašně jsme našli lidi. Tady fakt strašně moc věcí. Dobrý, už tady ani se spawnuje? Už to máme všechno? Jo, Kuky, už jsem ho dal pod sebe, tak si vem. Já jsem ztratila můj meč, co dalo 20. Ty jsi ho možná zase vzal? Nevzal. Fakt, jaká battle. Počkej, ty jsi ho ne... Já ne, já mám teďkom ten tmavě zelený na sobě. Já jsem, jo, jsem nedala Clarka. Mám. Nebo půjčila spíš. Magic bag. Lidi, mám zkusit tuhle firebombu, já zkusím, jo, lidi, když tak sorry. Co to bylo? Okay. Zabili tě to, nebo co ti to udělalo? WTF? Co ti to udělalo, Ikone? Já jsem myslím... Scroll of freeze. Počkej, kdo má ty moje bodky, takový ty... Počkej, ty nemůžeš se jíbat? Někdo musí mít moji helmu, hoši. Jakou? Já mám tvoji helmu. Jo, díky. Tak jo, koukujte, jak vypadám prostě. To je jedno, musíme to prostě pozbírat dom. Tak jo, vemte to všechno, ale nám se to nám nevleze jako něco. Dobrý, já mám inventář a jsem spokojen. Počkej, já jsem full inventář, tak jdeme domů, rychle, pojďte domů, než začne zase noc. Co to je? Tak proč jsi zaženo? Já jsem otevřel ten magic bag a čím co s toho mám? Ukaž to? Jo, počkej, tady nějaký no, magic power. Půjč mi to, já si to. Jo, já taky jsem dostal Scroll of Freeze. Magic power. Tady tyhle, tady máte každý z toho srdíčko, nebo máte ty srdíčka, to když Dungeon Tactics, to je něco do dungeonu, lidi. Tak máme tady jako hodně super věci jsme našli, takže možná jsme docela dost teď vybaveni. Jsme první dungeon, pojďte si to rychle odnést, než zase začne noc. Pojďte zase do našeho příbytku, do našeho krásného království, ještě jako nevypracovaném, ale ten diamantový rychle zdráme, hoši. Oproti tomu, co teďka máme úplně nic. Já jsem dostal nějaké dvě buky. Tady mám Scroll of Satiet, kost, já to můžu někomu prodat. Někomu třeba čarodějovi asi. Počkej, já jsem tam někde i umřel. Nebo to je možná kolik to stojí money na to, abys to vykouzel, nebo něco takového možná. Asi jo, spíš jo. Tak jo, lidi, jdeme teda do našich hradeb a jdeme tam odložit, necháme si takovou zvláštní čestku přesně pro tyhle brutální věci, ty co dávají největší damage, okej? Jo, pravda. Tak pojďte teda zpátky. Hezky jsme to dali. Oh, já mám čubaka! Ale fakt, jako těch mobů tam bylo strašně moc a museli jsme to tam teda nasvítit, aby se tam teda nespavnovali a museli jsme si počkat na den, protože to fakt bylo brutální. Lidi. Pratku, jdeš za mnou, okouky, jo? Jo, už jdu. Čekej. Kde seš? Tady seš. Mě buší furt srdce, já se musím něco najíst. Ups. Oh, já jsem se byl na ranu. Ty krásu, kámo, tolik nových věcí, já nevím, co mám dělat první. Já si dám rough meat prostě. Prostě. Hej, tam jsme vám našli fakt hodně věci. Pojďte teda to a pojďte si to teda probrat věci, co jsme všechno dostali lidi, prosím. Až to máme do videjka, až to máme jako na content, že jo, lidi. Takže pojďte si to všechny ukázat a pojďte teda do těch radov lidi. Prosím. Takže už jsme teda všichni v base a teda udějte takovou samostatnou čestku. Tady lidi. Nahoře. Tady ta. A dejte tam všechny věci, co jste teda dostali, OK? A probereme si je nějak, OK? Jakoby všechny takové ty důležité věci, jo. Tady jsou meče, takhle přeberu. Já jsem teďka omylem rád, jo, já jsem měl jakože nějaký svitek papíru, ale on čatovaný, zmáčkl jsem to a on to udělal zvůj jako kdyby meče a prostě to zmizlo. Jo, to je ono. To jsem měl já, to je ten Scroll of něco, ne? Jo. Okay. Hej, my jsme našli takových zbraní. Koukněte, kolik jsme našli věcí, takže největší damage. Ty vole, mě, jaký jsem boss, kámo. Největší damage. No. Ukaž. Co seš? Čepra to. Kámo, to je sekira. Maslo, to je mega sekira, koukej na to. Dej to do čestky. A koukneme se, co jsme všechno dostali. Z jedné blbé pirátské lodi jsme dostali tohle, chápete to? Co jsme teda našli tyhle armory a tyhle věci a je to fakt brutál, lidi. Jako rád, já si myslím, že ještě stojí tady ty barely, taky stojí za zmínku, jo? Protože ty se nám mega prohodit. Ty neotevřem, tak nic, ty už to. Takže máme ještě barely, že jo? A brutální věci jsme teda získali. Takže jo, každopádně to bylo pro dnešní video úplně všechno, protože jsme toho našli fakt hodně. Prozkoumali jsme teda tam ten ostrůvek, co je nahoře. Zase vypadla kamera, omlouvám se. Ona se hodně přeřívá, protože za ní soundbox a je strašně teplej, mě je taky teplo. Každopádně prozkoumali jsme tam ten ostrůvek, prozkoumali jsme teda pirátskou loď a bylo tam fakt brutálních věcí a fakt jsme připraveni už možná na nějaký dungeon, protože tyhle meče fakt berou hodně. Samozřejmě ještě asi musím dát nějaký armor, aby jsme to dávali pořádně. A stihli jsme to dost. Každopádně další díl bude teda u Kukyho, který najdete dole v popisku, jak bude teda vydaný. A určitě užijte tohle. Doufám, že dáte hodně lajků, doufám, že dáte
3000 lajků. Koukněte se na Cookieho ikona a na Clarky Instagram dole v popisku. A to bylo asi všechno lidi, tak nezapomeňte like, protože byli ten moc dítě, já se čím byla šubrana, že jste a účet prosím, ahoj! Čus, ahoj, tak si mějte u dalšího dílu, čus! Dej mi zpátky to kimono.